Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Máme 19 hodin, pár minut, kousek po 19. hodině, jsme tu zpátky s našimi pravidelnými programy a vítáme vás u našeho vysílání. Americký celostátní úřad pro komunikaci FCC veřejně přiznal a publikoval dokument, který odhaluje fyzikální vlastnosti elektromagnetického vlnění na 60 GHz, které je pohlcováno molekulami kyslíku. Objev pochází z amerického vojenského výzkumu DARPA pod kódovým označením Projekt Bizarre, který hledal frekvenční zbraň hromadného ničení a zabíjení milionů lidí pomocí frekvence, která v lidských tělech povede k rozkmitání molekul kyslíku v lidské krvi a k indukci hypoxie. V dosahu frekvence se molekuly kyslíku v krvi lidí rozkmitají jako v mikrovlnce, nastává krevní hypoxie, člověk začíná lapat po dechu, přidávají se bolesti hlavy a v některých případech až ztráty vědomí. Mnozí z nás budou jistě překvapení, ale v Česku se instaluje mnoho 60 GHz propojení po celém území. Nevěříte? Důkazem je samotná stránka Českého telekomunikačního úřadu. Zatím se jedná ale pouze o propojení mezi dvěma body, tedy nikoli samotné vysílače, to je třeba zdůraznit. Nejenom o tom, ale i o nanotechnologiích, RDIF čipech a v očkování si budeme povídat dnes s dnešním hostem na Svobodném vysílači, kterým je IT specialista Rudolf Vávra. Pane Vávro, hezký večer. Hezký večer, děkuji a jsem rád tady zase s vámi, že můžeme pokračovat v sérii. Přesně tak, protože my jsme spolu minule hovořili o jiných záležitostích ohledně 5G technologií, které samozřejmě budeme i rozvíjet v tento den, v toto vysílání, ale podíváme se trochu hlouběji na tuto poměrně komplexní, komplikovanou problematiku. Než se ale dostaneme přímo k technologii 60 GHz, začneme poněkud ze široka, a to vysvětlením principu nanotechnologie. Pověsme si tedy na začátek, na jakém principu nanotechnologie funguje. Tak nanotechnologie aj z toho samotného názvu, že to jsou malé částice, že nano známe, že mili, mikro, nano, a takže to je 10 na minus 9. Jo. K těm nanočásticím dneska víte, že máte skoro všude, moc se o nich nemluví, ale ty technologie jsou hodně dopředu. A můžeme je rozdělit na nanotechnologie, které jsou na bázi různých kovů, ať je to třeba hliník, bárium, olovo, arzen, chrom, kadmium, selen nebo stříbro. Jo, ale mohou taky být tam nějaké zbytky lidské DNA, vysušené červené krvinky, nebezpečné patogeny, plísně, jo, etylen, samorepulkující se nanotrubice. Jo, takže tohle všechno vlastně je tady mezi námi. Na našem oblečení, v našem masu, v našem jídle. A vlastně jsou nanočástice v takové jaksi přirozené formě, řekli bychom. No, jo, nejsou přirozené, nepřirozené, právě, že to je takový nanoprach, který se vyrábí uměle. Dneska vlastně to souvisí i s objevem IBM, nebo IBM jako jedno z prvních už v roce 1989 řeklo jako atomům, ať vlastně v téhle atomové úrovni napíšou nápis IBM. Jo. Takže od té doby vlastně začala nová generace, která je v nanorozměru. A ta generace, vlastně můžete si to jednoduše říct, že všechno, co existuje v našem měřítku, existuje i v nanoměřítku. Jo? A k tomu je nejlépe vlastně si aj přečíst, tahle oficiální zpráva je třeba i na Wiki, jo, že v roce 89 na IBM napsal IBM. A oni vlastně rozlišují několik druhů dneska nanorobotů, nanočástic, a veškerý o to vlastně jednoduše tomu říkají chytrý prach, jo. Jo, co třeba nanoswimmers, jo, to jsou nanoplavci, jo. A to třeba vědci z Curychu vyvinuli elastický právě nanoswimmer, nanoplavec, jo, který je jenom dlouhý 15 mikrometrů, jo, a je to z roku 2015, jo. Nebo je to mravenec, který má 100násobnou sílu než vlastně jeho hmotnost, jo. To byli vědci z Cambridge University, jo, vyvinuli
právě tady mravence, aby vlastně mohl vlastně posouvat různé částice v našem lidském těle. Jo, pak jsou tady mikroroboty, jo, to byly inspirované spermatem, jo, který mají zase takový jako ocásek a pohybují se právě, to byly třeba univerzitě Svite v Nizozemsku, jo. A to je všechno, to jsou třeba staré zprávy, které jsou staré 5-6 let, jo, z roku 2015-2016 a ta nanotechnologie šla právě ještě do té robotiky, že byly prvně nějaký nanostroje, jo, vytvořili nějaký motor, který je tepelný, chová se stejně jak náš motor, akorát je velikosti jednoho atomu a to se vlastně tady ty nanočástice, nanomachines, stroje se staly vlastně základem pro nanoroboty. Jo. Takže vlastně to je vlastně to, co se dneska dává i do vakcína. V tom je vlastně ta digitalizace, že to není jenom internet věcí, ale to je internet všeho. Jo. Internet bakterií, internet lidí a všechno je vlastně pod určitou kontrolou zneužitou technologií, když to řeknu takhle. A tyto nanoroboti, můžete si říct, jak je to možný, jak vlastně komunikují. No, oni právě, že v sobě mají malou anténu, která právě potřebuje komunikovat s 5G sítěma, protože 5G sítě mají taky mikrovlny, jsou kratší, takže vlastně potřebujete kratší vlny, abyste mohli komunikovat s kratší anténou. Nebo, a to se děje vlastně, ve vašem těle už, jo? Že vlastně vaše tělo komunikuje přímo s vaším mobilem nebo s mobilní sítí nebo... Já se zeptám, to jsou pro mě poměrně takové informace charakteru sci-fi, nebo respektive druhu sci-fi, kterým moc já příliš nevěřím. Byly podniknuté nějaké studie nebo výzkumy k tomu, abychom si ověřili, že skutečně v našem lidském těle může probíhat nějaká taková podobná komunikace, že máme nanočástice v našem lidském těle, které komunikují nebo které můžou komunikovat s mobilními sítěmi a tak dále, protože to je opravdu velmi jaksi na hraně, tak byly podniknuté nějaké důkazní materiály kolem toho? Já si myslím, že kolem těch experimentů, kolem těch nanočástic, že existují, to je, jako co jsem citoval, to jsou všechno klidně doložím zprávama, mám to zpracované, kde vlastně to jsou věci z Cambridge, říká jsem věci z Curychu a to je vlastně pět let starý materiál, kdy vlastně dělali tady tyto věci. Jo, dneska já jsem viděl i částice nanorobot, který vám přímo vlastně jako chytne neuron a vlastně tím pádem vlastně zjišťuje všechny informace, co se děje v tom daném neuronu. Jo, ale jsou to, říkám, zneužité technologie a nesmí se jít proti vlastně té technologii. Technologie byla kidnapped, to znamená unesena. Původní záměr byl asi lékařské účely, že? Nanočástic, nanorobotů tedy. No, samozřejmě k tomu bych jako řekl jednoho pána, který je z ruské rozvědky. Jmenuje se vlastně Vladimír Vasiljevič Kvačkov a on má třeba i na svým YouTube teďka, tam má sérii taky rozhovorů, teďka poslední z 19. května 2020, už to má zhlédnutí přes 880 tisíc, kde vlastně pan Kvačkov mluví o vlastně nanočástici spojení s 5G a s digitální kontrolou, jo. A mluví vlastně o tom, že vlastně se taky nemá jít proti technologiím, ale že proti těm sílám, co jsou za těma technologiema, protože říkám, je zde i umělá inteligence, digitální umělá inteligence, která vlastně taky jde do nějakého svého supervědomí. Když to řeknu takhle, už v roce 2018 vlastně byla druhá generace tady inteligence, která jí řeknete jenom, že může hrát jakoukoliv hru a že musí docílit třeba nejvyššího skóre. Jo. A ona simultánně dokáže hrát všechny hry. Jo. Už předtím ta první generace tady té vlastně digitální inteligence dokázala porazit všechny šachoví mistry, co byly simultánně ještě s dalšíma, jo. Takže říkám... V principu učení funguje strojové učení v rámci IA, to znamená hlavně neuronové sítě, asi myslíte, že? To jsou neuronové sítě, to je vlastně deep mind, co vlastně používá třeba Google vlastně jako svou umělou inteligenci. Pomocí deep mind jsou vlastně všechny, to je jako hluboká mysl.
že pomocí toho vlastně řídí veškerý vlastně cloudy a takhle. A já říkám, že pan Klíč, pan z rozvědky plukovník, jo, to je starý pán kolem 60, když se to aj podíváte na YouTube, tak vlastně to poslední video v ruštině je, se jmenuje vlastně Navája mírová vojna načalast. Je, že nová mírová světová vojna se načala, kde vlastně rozebírá taky vlastně očkování, jak je to právě spojený s nanočásticema a že vlastně říká, že virová epidemie korona není, jo, ale co říká je, že vlastně ten smysl je ke kontrole digitální, jako zneužití vlastně těch technologií ke kontrole lidí. V rámci té technologie ohledně komunikace, té se budeme věnovat v samostatné části našeho rozhovoru, ale abychom příliš neodbíhali do mnoha odboček od těch nanotechnologií, nanorobotů, zkusme si teď ještě vysvětlit na začátku, abychom věděli, abychom si utvořili startovní pozici, kterou budeme mít všichni stejnou. Nanotechnologie se dělí do určitých kategorií. Jsou to nanobody, nanoroboti, ti nanoroboté také mají určité rozdělení. Na co vlastně všechno se dělí nanotechnologie v rámci té technologie samotné? To se to řekl, to se to vlastně dělí na nanoprobes, to jsou takové jako trubky. Jo, nanodots, to se vlastně dává hodně do těch částic s pomocí toho, vlastně to je taková částice, pomocí toho vlastně, když zachytá vlna, tak to vypadá, jako kdyby ta částice vezme nějakou energie a ona začne jako kdyby svítit, jo. Takže to vlastně, nebo změní to magnetické pole spíš a v tom vlastně je nějaká jako přenos a tím pádem vlastně máte tam vlastně aj vlastně pak vidíte vlastně to, co je v tom těle, jo, přes ty 5G sítě. Jo, to i pan plukovník taky říkal, že vlastně 5G sítě jsou na to, aby dokázali zvládat ten objem těch dat, jo, což vlastně jsou z biologické jako úrovně. Jo. To, že následuje mobil, to už všichni víme, ale málo lidí ví, co se vlastně schovává za vakcínama a je to ve vlnách. Jo. První vlna vyvolat strach v lidech, jo. To už tady je, jakože lidi, to je třeba problém v té Moskvě, že to vlastně se bavíme o tom, co se děje teďka. Pán třeba plukovník už před 2 měsícama informoval o tom, že to je taková jako hra elit, jo. Že jsou různé skupiny jako kabaly nebo tak. Podstata, a i pan plukovník říká, že abyste pochopili, jo, to je, říkám, plukovník rozvědky, jako vojenské, jako hlavní rozvědky, co je v Rusku. Takže to není žádný jako nějaký podřadný člověk. Ale on sám říká, abyste pochopil vlastně, nebo pochopili vlastně problém, co se děje, tak vám na to nestačí materiální myšlení. A takhle samozřejmě pak můžeme tohle dál rozvíjet, kam vlastně až vlastně pan plukovník jako sahá v tom rozhovoru na několika místech, to je asi rozhovor 26 minut, zmínil vlastně satanismus. Jo. Takže to pak vlastně nechám na každým z vás, aby si o tom udělal nějaký výzkum, protože pak se dozvíte ještě další věci. Já bych chtěl mluvit spíš o tom, co říká i třeba pan plukovník a jak se to spojuje a jaký jsou ty druhy. Ty druhy těch nanočástic, aby se vrátil té otázce. V podstatě pro zjednodušení si to fakt můžete představit, to, co vidíte očima, vlastně existuje i v ten nano rozměrech, jo. Protože když už před 30 rokama IBM dokázalo říct atomům právě pomocí jako magnetického pole, že vlastně tak nasměrovalo, tak vlastně to otevřelo úplně novou dimenzi vlastně průmyslu, nanoprůmyslu. Jo, dřív vlastně víte, že chemtrails jsou už vlastně dneska oficiálně přiznaný, že pomocí nich se vlastně děje nějaký boj proti klimatu, což je taky trošku jako nesmysl. Ale oficiálně jsou vlastně přiznaný. To, co se to vlastně v podstatě dělo, i pan Brennan, bývalý šéf, myslím, že CIA právě to bylo pan Brennan, John Brennan, nevím teď přímo jméno, ten právě v tom videu přiznal, že bylo na geoinženýrství takzvané věnováno 10 milionů dolarů každý rok a tak dále. To video bych tady někde mohl najít, kdyby se hodně snažil, mám ho tady, myslím. Takže on to oficiálně přiznal, to je oficiální záležitost, že geoinženýrství, něco jako geoinženýrství opravdu existuje. Takže to jenom, abychom potvrdili ty informace. Povídejte, pokračujte dál.
A to, co se dneska děje, že vlastně to přechází ne z, přechází, pardon, z makrorozměru do mikrorozměru. Jo, ty nanočástice předtím byl takový ten, jako to začínalo těma různýma kovama a různýma těma zbytkama DNA, takový, aby se vlastně to dostalo do našeho potravního řetězce a tím se vlastně zvýšila toxicita v těle a tím pádem mají vodivost, jo, když si do sebe dáte víc železa, nebo tak speciálně třeba lidi, jsem mluvil třeba včera s dvěma ženami, které mají sobě kov a ty jsou strašně třeba citliví na elektromagnetický pole, jo, takže když jsou v blízkosti nějaké antény, tak oni to hned jako cítí a hned je jim špatně a hned vlastně jako jim, kdyby hořela půlka jako těla. No podle čeho jste poznal, že mají na sobě kov? To mě zajímalo. Oni měli operaci, jedna měla operaci, že si tam sešrotovala nějaké nehodě, tak dostala prostě jako titan do sebe a druhá měla operaci, že měla zase problém s páteří. Jo, takže jo, to má kolem srdce, jo. Takže jo. Aha. Jo, ale samozřejmě a i když máme sobě jako ty nanočástice, tím vlastně taky jako se zmenšuje naše citlivost a tím pádem jsou i daleko ty těla, co mají víc těch nanočástic, nebo jo, jsou viditelný pro ty chytrý 5G antény, jo. Když se ještě vrátím k panu plukovníkovi z rozvědky, hlavní ruské rozvědky, tak on tam fakt mluví o hodně věcech, o tom, že třeba depopulizační plánu, že chce, že tady, on tomu říká jasně, že teroristi chtějí mít jenom 500 000 000 až miliardu lidí. Takže to, co se chystá, je teďka ve velká, je to celosvětový problém. Není to problém jenom v Rusku, v Evropě nebo v Americe. Dokonce on říká, že vlastně i Američani jsou potomci přistěhovalců, tedy naši bratři, jo, že jsou to bílo anglosaský protestanti, co byli. Jo, že vlastně my všichni čelíme stejné mediální kampani, která se rozrostla do velkých jako rozměrů. A je to potřeba vlastně spojit ty lidi na základě toho, že pochopit hlavně tu situaci, ve které žijem a pak udělat jasný rozhodnutí a pak přejít právě do toho víc nehmotného jako vnímání té reality. Je to takový jako tři stupně, jak člověk jako musí projít. V první fáze je taková ta šokující hodně o strachu, ale chtěl bych vám říct, že my nechceme šířit strach, chceme to jenom vysvětlit ten strach a pak, aby člověk, když to pochopí, tak potom může udělat určité kroky. Jo. Může potom klasická, čelit tomu strachu. Přesně tak, protože klasická válka už není možná. Jo. To už jako lidi jako nechcou a nějak, kdyby došla, tak by byla strašně rychlá, za 3 sekundy by, nebo minuty by bylo vymalovaný. Takže klasická válka už není možná. Tak jakou oni mají formu, když chcou vlastně udělat tu depopulizaci. Jo. Pak se vrátím ještě Billu Gatesovi, ten taky říkal, to bych taky probral pak samostatně. Tak pan plukovník říká, že nasadili biologickou psychickou válku, jo. Kde vám říkají pod rouškou péče o vaše zdraví, že je potřeba se rozdělit na zdravé a nemocné, a to až do krajnosti. To dneska vidíme taky, jak vlastně staří lidi nemohou nakupovat, jo, když je vám 65, tak jenom v určitou dobu. Jo. Nebo vám říkají, že buďte doma, čekejte až na balkoně, až k vám třeba někdo přijde a vezme vás od vašich dětí, že vy jste nemocný. A to jsem viděl taky takový videa všude ze světa. A chcou to vlastně zavést i u nás tady. Ministerstvo zdravotnictví konkrétně jim dát nějaký pravomoce, na který vlastně nemají podle ústavy ani nárok, ale je potřeba, aby ty lidi vlastně si uvědomili, co se děje, že to je vlastně proti ním, jo. Pan plukovník dále říká, že tělesné lékařské indikátory jsou bezvýznamné, co se týče koronavirem, jo. Že hlavním tím plánem je právě ta digitální kontrola a to všech lidí, jo. Když se vezmu ty digitální kamery, člověk jako má pocit, že to snímá jenom jednoho člověka, protože tak vidí, že vy se nedokážete zároveň simultánně soustředit na 50 lidí, že? Ale kamery to dokážou. Jo, takže vlastně a
říkám, zatím je ta zneužitá technologie, že nebojovat hlavně proti technologii, protože to by pak vedlo úplně do jiné války a to si nepřejeme. Jo? Říkám, že tady je potřeba pochopit spíš tu silu zatím, nerozlišťovat to na nějaký menší skupiny, jestli jsou zatím Židi nebo kdokoliv. Jo? To, co přichází, je něco novýho. Jo? A je potřeba se na to dívat s otevřeným jako vědomím. Jo? A říkal pan, že nepřítel nejsou technologie, a to zdůrazňoval, ale ten protivník, co ji zneužívá. Jo? Tyhle nastolili strach, jo? Nastolili rukavice, jo? Že lidi se drží distanc od sebe, očkování. A pak, když samozřejmě přijde, furt mluví o druhé vlně pandemie, a ta přijde, protože, jak jsme řekli na začátku, tady je ta 60-gigová síť připravená, jo? Už i v Česku. Je to zhruba 27 tisíc aktivních jako přihlášek, že vlastně to je nelicencovaný pásmo, takže v tomhle pásmu každý může mít prostě svou anténu na svým jako pozemku a ještě za to dostane peníze. Jo. Tomu pak ještě se vrátíme, ale to vyvolá právě toxicitu ve vašem těle a tyhle příznaky, co dělá vlastně 5G síti, jsou hodně podobný chřipce a dalším jiným nemocem, takže si můžete zase položit další otázku, proč třeba Švédové nezavedli vůbec žádné opatření, jo, proti koronaviru, nebo jo, nezavedli, že by nějak zavírali jako lidi doma, aby domů, jo, nezavedli a přitom vlastně tam není ten jako problém koronaviru. Tak na tom Švédsku jasně vidíte, že to není problém viru, jo? Jak to říká ani pan plukovník, že tam nejsou takové tělesné lékařské indikátory, jo? Ale je to spíš problém toho, že když se necháte naočkovat, tak vlastně pak vlastně se dostává do vás ty nanočástice a to je jasně pak propojení s digitalizací a všechno. A i když se necháte otestovat na koronavirus, tak i byly případy, že ty lidi samotní, co se nechali otestovat, tak vlastně tím otestováním dostali do sebe ten virus. Hmm. Jo. A pan plukovník říká, co se děje teďka jako v Moskvě. Jo. Já mám třeba taky jako spojení na Rusko a sleduju to už řadu let a jsem rád za určitý věci, co se tam staly, ale co se děje teďka, je tam i v tom Rusku nová vlna. On říká právě, když vlastně teďka, když se podíváte i do Moskvy, tam jsou daleko tvrdší opatření, než jsou u nás v Česku. Jo. Tam vlastně, jestli chcete sportovat, tak můžete jenom do 9 do rána. Jo. Každým čtvrtím se říká, kdy která čtvrť má vycházet. Jo. Všichni jsou jako doma, když tam jde někdo bez roušky, tak ho hned zabásne police, armáda, dává mu na ruce klepeta. Jo. To, co se teďka děje, je vlastně to, že vlastně má probíhat nějaké očkování a to očkování má probíhat v určitých fázích. Jo. Prvně vyvolá ten strach a takhle a pak jako jasně máme tady očkování, které nás jako zachrání. Jo. A to říká pan plukovník a nezachrání. A prvně budou očkování mladí lidi, aby se nemohli dál jako množit. Jo. Pak bude druhá fáze očkování a to je policie, armáda, učitelé, státní složky. A vám prostě řeknou, že pokud se nenecháte očkovat, přijdete o práci. Jo. Přitom je napsáno v základních právech člověka, že se nad člověkem nesmí dělat medicínské pokusy a člověk má právo na soukromý život, rodinu a to vše je porušeno. Takže znovu je tady takový prosba, aby lidi vlastně si uvědomili, vlastně do čeho jdeme a čemu jako čelíme. Jo. Je potřeba vytvořit nějakou opozici vůči existující jako moci, jo? Vytvořit sociální hnutí, které je založeno na rodinách, že se rodinné svazky, to taky říká pan plukovník, jo? Dobří kamarádi a jejich rodiny, že vlastně ty lidi se znají už řadu let, jo? Tím dávat si pozor na sociální sítě, protože na sociálních sítích nevíte, s kým mluvíte a já sám jsem se potkal s několika lidma, kteří si myslel, že jsou na naší straně, že chcou zastavit 5G a tyhle věci a pak byl opak pravdou.
Jo, takže dávat si pozor a vytvářet právě komunity lidí, co se znají, jo. Odmala, ať můžou to být i rodiny, příslušníci, kamarádi dlouholetí a jejich rodiny, prostě lidem, kteří prostě byli ověřeni časem ve vaší přítomnosti. Jo. A k panu Putinovi, pan plukovník byl z celku ne tak jako hodný, jak by většina lidí čekalo, ale právě ho tam docela skritizoval v tom smyslu, že vlastně Putin vlastně už dřív mu vždycky říká Vladimír Vladimirovič Putin, ale teďka už mu tam říká jenom Vova, Vovík Putin. Jo. On vlastně předal moc a vlastně dal tu moc městům, ať se sami jako rozhodnout. Proto vlastně třeba dneska v Moskvě jsou ty lidi zavřený a proto jsou tam strašně tvrdý represe, jo? Protože je to tu moc předal a tím vlastně jako se zbavil jako té moci, ať už, jo, už pan říká, že to je už prostě taková jako, jo, další fáze, tak uvidíme, co z toho bude. Jo, že říká, že Putin ho už nezajímá, jo, že to, a dokonce mluvil i o politickém svržení Putina, jo, buď bude měkkým, tvrdým, nebo třeba nějakou nemocí, jo, že třeba nějakou záhadnou nemoc. To, co se totiž děje, je, že ten starý systém už není a nový ještě není. Jo. Takže je tady určitý jako období a co se v tom období stane, to je jako na lidech, jak to vlastně jako pochopí. A sám plukovník říkal, že to není o nějakým generál plukovníkovi. On říká, generál plukovník, ten napíše nějaký dopis, papír, e-mail, telefon, ale že osud jako Ruska, jako to si myslím, že aj je, platí stejně na Česko nebo Ameriku, že závisí od řadových jako lidí, vojáků, seržantů, mladších oficírů, jo, praporčíci, prostě aby se do toho, aby to správně pochopila aj armáda, jo, protože aj když si vezmete ministerstvo zdravotnictví, když se jim předají pravomoci, tak už vlastně ani policie nebude mít ty pravomoci a přijde to pod křídla armády. Tak já bych moc rád chtěl, aby vlastně armáda vlastně toto pochopila a vlastně jo, a vzala to jako v tom směru, že co se stane s vašimi jako dětmi, ženami, jo, a kdo je starší a i s vašimi vnoučaty, jo, když tohle jako nezastavíme, jo. Tomu bych se třeba pak vrátil ještě k tomu Bill Gatesovi, jo. A i pan plukovník říká, to, co teď děláme, jo, je o tom nezachránit si ani naši kůži, ale přímo zachránit si svoji duši, jo. Samozřejmě, když budou malé skupiny, jako on to říká, že třeba 5, 10, 15 lidí, jo, tak budou mít různý ideologie, jo. Jedna bude monarchie, druzí budou modří, druzí budou zelení, jo, komunismus, pravoslavní, muslimové, ale říkám, to je všechno potřeba spojit, jo, pod, říká, to, co přichází, je něco novýho, ale logickýho, jo. Nebude to žádný ze současných systémů, který, jo, to prostě říkám, to staré zahnilé už není a nové se rodí, takže... Ano, zkusme ale potom přece jenom přistoupit zpět k té technologii, protože to asi je důležitějším předmětem našeho rozhovoru, než nějakým způsobem filozofovat akademicky o prospěšnosti nějakých typů systémů a tak dále. To můžeme si třeba schovat někde na příště, až třeba vytvoříme nějaký předmět v rámci rozhovoru. Nicméně zahrajeme si písničku a potom se podíváme třeba i na Billa Gatese, protože ta jeho prohlášení jsou velmi vizionářská a velmi často se vyplňují. A myslím, že to, co právě Bill Gates predikuje, se splní. Bohužel i v rámci vakcinace ohledně koronaviru, takzvaného COVID pasu a nejenom toho. IT specialista Rudolf Vávra je naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Zdraví vás Vítek od mikrofonu, písnička je na cestě a po ní pokračujeme dál v našem rozhovoru. Hezký večer. Hostem na Svobodném vysílači je stále IT specialista Rudolf Vávra od mikrofonu a zdraví Vítek. My si povídáme o nanotechnologiích a 60 GHz technologii, ke které se přeneseme po tom, až doprobereme tyto záležitosti, protože my jsme začali poněkud ze široka a abychom právě uceleně znali nějaké základní informace, tak si vysvětlujeme věci kolem nanotechnologie, přejdeme k RFID technologii. No a potom se budeme věnovat také vakcinaci, očkování, co se všechno dává do Big Pharma vakcín. My jsme slíbili před písničkou, že se podíváme na Billa Gatese, protože jeho prohlášení se velmi často vyplňují a on právě byl jedním z těch, který se nechal slyšet, že budou vydávány takzvané COVID pasy a ten, kdo nebude očkovaný proti koronaviru, nebude moci globálně cestovat. Co byste nám k tomu řekl v rámci prohlášení Billa Gatese a nejenom tohoto prohlášení samozřejmě? Je to tak,
to někteří lidé tomu říkají digitální certifikát, jo. A teď je zase otázka, jak se do vás ten digitální certifikát dostane, že? Je to pomocí té vakcíny a jak kdo a jak přečte, že? To jsou právě ty nanočástice, které už mají v sobě nějakou inteligenci, něco si pamatují, sbírají o vás data a pak to posílají. To je ten digitální certifikát, jo. Samozřejmě má to nějaké kódování, můžete vlastně na to napojit různý kvantový jako počítání a další věci. Je to celá síť, jo. Ten Bill Gates má, on je takový na jednu stranu filantrop, a na jednu stranu se tím můžete říct, jestli to náhodou není jako spíš investice. Jo? Protože když vlastně, on to říká, jenom stahuje zatím jako na ty všichni, co mají covid, ale to se dá stáhnout na všechny lidi. A hodně lidí, třeba v Americe se teďka zvedá hodně i jako taková vlna, že nechcou přijít vlastně o svý práva. Jo? Že to je vlastně sledování z vaší genetické informace, když máte sobě ten digitální certifikát. Jo. On tomu řekne digitální, právě že rozděluje ty lidi na zdraví, nezdraví, pak zavádět. Já jsem pochopil, takže se jedná o biometrické pasy, které budeme třímat v ruku v rámci papírové formy, papírové podoby. Zatím se jedná tady přímo o očkování jako takové. Samozřejmě to je první, řekněme, vlna nebo první forma toho a potom se samozřejmě to překlopí za 5, 10, 15 let právě do té vakcinace, až na to lidi budou pořádně připraveni, řekněme. No, to právě pak souvisí projekt ID 2020, který vlastně združuje vlastně Microsoft a další jeho partnery. Ano, to si vysvětleme, to je právě důležité, abychom se posunuli dál, co to znamená ID, nebo ID 2020, to je velmi důležité. Co to znamená? To je identifikace, jo, to je občanka 2020. Jo. Třeba tady ten projekt se, jeden z těch projektů byl, myslím, v městě Austin, jo, v Americe, kde vlastně chtěli monitorovat bezdomovce. Jo. A bezdomovci, víte, ty nemají u sebe žádný papír, jo, jsou v různým stavu, jsou někdy opilí, že jim ani nerozumíte. A oni je chtěli jako mít pod kontrolou. No, tak se spojili právě s organizací ID 2020 a to je to, že je naočkovali a mají v sobě právě ten mikročip, jo, protože v té vakcíně jsou mikročipy, které jsou velký jak tisícina zrnka od ryže, mají sobě jako malou litiovou baterku, jo, takže ta vezme energie z vašeho elektromagnetického pole a vlastně funguje jako přijímač a vysílač. Takže vlastně ten bezdomovec takhle, bez občanky, opilej, přesně víte, kde je jeho jméno, veškerý jeho záznamy, kde co dělal, jestli nemá ten virus, jo, ale není to žádný papír jako občanka, to už prostě je ve 20. století a dneska jsme v 21. a bohužel většina lidí jako si neuvědomuje ten technologický jako skok, který vlastně nastal v posledních letech a jak to bylo hlavně zneužitý. Takže zpět k tomu Billu Gatesovi. Měli jsme na mysli pouze tento jeho výrok ohledně COVID pasu, takzvaného digitální certifikace, co on prohlásil, co se bude zavádět postupně tady, což potvrdil samozřejmě i britský ministr zdravotnictví. Měli jsme tady i zákony v německém Bundestagu, které také usilují o to, aby lidé byli očkovaní právě proti COVID-19 a postupně se vytvářela právě takzvaná databáze, kde nás budou fízlovat. V rámci toho Billa Gatese máme tu ještě něco, co bychom měli zmínit? V rámci Billa Gatese on má takovou druhou tvář, kterou vlastně hodně lidí neví a to je vlastně i jeho plán o depopulizaci. Ano. Jo, on říkal i v jedné své, myslím v roce 2014 nebo kdy, v jednom svým rozhovoru, že dnešní svět má 6,8 miliardy lidí. Jo. To může narůst až k 9 miliardám. A nyní, pokud uděláme opravdu skvělou práci na nových vakcínách, zdravotnictví, reprodukčních zdravotních službách, můžeme to snížit asi o 10 až 15%. Ano, to bych říkal před TED společností, myslím, že organizací no, TED. Jo, to zpátky k tomu panu plukovníkovi. Ten to samozřejmě řekl z té rozvědky a říkal, že chcou se dostat na 1 miliardu, protože na miliarda lidí se daleko líp a snáze kontroluje než 7 miliard lidí. Jo. To stejně, jak Bill Gates
Gates říká o zdravotnictví, reprodukčních službách. Jo? On vlastně, když se podíváte, tak on je navázaný, nebo přes tu jeho foundation jsou navázaný na všechny vlastně zdravotní světové organizace, na WHO. Jo? Tam vlastně dal takovou lživou reklamu, že zdraví dostanete jenom ze stříkačky. Jo? A, jo, takže to vlastně je to furt to vede k té digitalizaci, jo? Že lidi to, ajťáci to vidí jenom IT, jo? Že tam vidí třeba nanocore, jo? Telekomunikace, co lidi, tak to vidí jenom, to je core networks, jo? Že metro network, co jsou jako sítě, co jsou ve městě, jo? Vidí to oddělení, biologové to vidí jako biologové, jo? Ale málo lidí to vidí jako právě ten obraz, co se děje v globálu, zkombinují. Že se to spojí dohromady. Jo? Třeba i bývalý prezident společnosti Microsoft Canada, jo? Frank Kleck, jo? Jestli říkám dobře toho jméno, tak říká, že bezdrátové technologie nejsou jsou nebezpečné. Jo? Že bezdrátové technologie nejsou bezpečné, pardon. Jo? To stejný a i třeba lidi, co začali jako dělat vlastně 5G, tak říkali, než lidi pochopí 5G sítě, jo? Co jsou to všechno za technologie, s čím se to pojí, kdo zatím hlavně, kdo to zneužívá, tak zemře 2 miliardy lidí. Jo? Takže my se tady bavíme jako o hodně lidech, kteří vlastně se bojí dneska a ten strach je nezachrání. Jo? Protože když se bojíte, nejste schopen nic udělat a pak si pro vás přijdou, tam někde nainstaluje 60 gigo anténu, jo, říkám v Česku už je 27 tisíc přihlášek, jo, aktivních, jo. Takže oni nemají 27 tisíc, jo, techniků, kterým to tam přijdou nainstalovat. Ale ty technici to tam třeba zvládnou nainstalovat za 4 měsíce, že, než oběhnou vlastně všechny ty. A potom přijde ta druhá vlna pandemie, jo. A samozřejmě, když máte sobě jako ty nanočástice, tak o to víc ty lidi budou jako ovladatelný. Jo? Když máte, když teďka třeba v Rusku, co se děje, že tam chcou už možná už teďka dát tu vakcínu, jo? Tak vlastně už i děti, co přijdou 1. září do školy, jsou jako ohrožený, že prostě vy se nedostanete do školy, protože nemáte vakcínu, jo, a tím pádem... Můžete ohrozit ostatní děti, tak to oni prezentují. A ten neinformovaný jako rodič v dobré vůli, jo, v dobrým svědomí ho naočkuje a přitom vlastně to je ta past, jo. Takže potřeba s tím Billem Gatesem jako vnímat i tu druhou jako stranu, která není až tak filantropická, ale je to investice. Jo, on investoval jako miliardy lidí. Jo, celý tady ten systém s vakcínama, jak je to propojený s 5G a s dalšíma věcma, tak to živí 12-13 tisíc lidí. Jo. Takže to je jako celý biznis. Když víte, kolik Microsoft má peněz a co s těma dělá s těma penězma. Jo, kdyby chtěl zastavit Bill Gates jako chudobu, tak s těma jeho penězma už to dávno udělal. Místo toho vlastně, co třeba byl v Indii, tam ho vykázal, tam vlastně byl nějakých 15 let a tam kvůli němu 500 000 děcek dostalo jako problémy zdravotní a umřelo tam hodně lidí, než ho prostě indická vláda ho tam vyhodila, jo, a veškerý jeho kumpány. Jo, takže říkám, Bill Gates není jenom ten IT chlapec, který vlastně udělal Windows a tomu se taky můžeme dostat, jak to udělal a kam patří, co to jsou za lidi. Jo, takže ono kolem toho, že má vlastně patenty aj na koronavirus, jo, kde vlastně koronavirus jako takový, ten virus je známý už z roku 1960. Jo. To, co je, samozřejmě jsou tam různý třídy a to, co jsou nový, tak mají v sobě nějakou změněnou digitální sekvenci. Jo. A s tou změněnou digitální sekvenci daleko líp komunikují prostě 5G sítě. Jo. Když to vlastně dostanete do sebe a máte v sobě ty nanočástice, nanoroboty, které vás
vyloženě jako začnou monitorovat. A i když se ta nanočástice, to je takový kolečko, jo, který má takový chapadilka a ono vlastně chytne ten neuron a vlastně do toho začne posílat impulzy. Do neuronu, do každého neuronu ve vašem těle. Jo. Oni jsou samoreplikující, takže vám to tam chytne a najednou vlastně, když je to vaše neuronová síť, která je najednou vlastně není pod vaší kontrolou. Jo. Proto i pan plukovník říká, že se nejedná o vaši kůži, ale i o vaši duši. A proto to, co přichází, možná jako bude se zdát z hodně stran, že to je až moc přichycený za vlasy, nebo jak si to každý z nás může vysvětlit. Ale když si o tom začnete logicky přemýšlet, tak jsou tam vazby. A když začnete hledat to, co se děje třeba v Hollywoodu, jo, s Adrenochrom, jo, jak vlastně, jak je to spojený s dětma, jo? Jak vlastně hodně lidí z armády si tohle nebezpečí uvědomují a začalo mluvit, protože začali vlastně prosakovat ty věci a nechtěli se lidi podepsat pod tohle, jo? Že vlastně říkali, hele, ale možná jsme udělali hodně špatných věcí dřív, ale to, co se děje, to už je jako i na mě moc. Jo? Takže hodně lidí i z těch vládních agentur všude po světě začalo otáčet kormidlo. Samozřejmě říkám, stará vláda už není a nová ještě není. Jo? A co je teďka další problém je, že je tady nevědomost těch lidí. Jo? A to je vlastně to, co ještě bude chvilku trvat, než vlastně se nějak ukotví a než se v tom jako najde nějaký pořádek a nějaký novej jako rámec. Jo? Protože říkám, všechno, co dělal Bill Gates, tak si nechal patentovat na všechny tady ty koronaviry, na SARS, jo? To je jedna rodina, na to jsou patenty, jo? Na patentovém úřadě. Jo? Je to spojený přes DARPU, jo, nebo HARPA, to je ta nová teďka, co udělal, jo, víc jako human, jo, pak to tady samozřejmě je to navázané na veškerou světovou zdravotnickou organizaci, na Evropskou unii, jo, jsou tam různý instituce všude po světě, samozřejmě je to navázané na ten Belt and Road Initiative, jo, co bylo vyhlášený jako Čínou, jo, v roce 2013, jo, protože tohle je globální problém, jo, a říkám, tady je několik frakcí, co se bojují o moc. A dokud lidi vlastně jako se neprobudí a nevezmou vlastně tu zodpovědnost, jo, je to hlavně o přijetí zodpovědnosti a nebudou čeli, tak vždycky je někdo bude ovládat a pak vlastně to nejste vy, ale pak někdo jiný. Jo, když se ještě vrátíme třeba k té jako síti, jako aby jsme se bavili i technicky, jo, tak teďka vzniká vlastně, znáte to, že máte vždycky, když dáte na web, tak tam máte 3 dvojité V, jo, to je World Wide Web, a dneska už máte 4, to je ještě to čtvrtý je wireless, jo. A to je to, že vlastně to už je ta pátá generace, jo, která je právě spojená s tou nanotechnologií, že jsou to bezdrátové sítě s milimetrovými vlnami, na konceptu flat IP, jo, ploché IP, jo, IP to je vlastně adresa vašeho počítače, jo, dřív to byly vlastně přes DNS servery a takhle hierarchický jako sítě. Ale flat IP je to, že vlastně všechno bude mít svůj identifikátor. Můžete tomu říct digitální certifikát. Jo? Když chcete se bavit třeba nějak ještě secure, tak tomu dáte digitální certifikát, jak to máte normálně u HTTPS, že jo? Tam máte, jako, jo, buď máte HTTP, anebo HTTPS a to je to secure, jako security, bezpečnost. Jo? Takže takhle vlastně můžete jako se bavit i o těch digitálních certifikátech a to jde zase zpátky, že Microsoft, Bill Gates a všechno. To spojuje se samozřejmě s těma radiofrekvenčníma tagama, RFID, jo, lidi to dali nevědomky jako svým psům, že, ale už některý lidi mě taky říkají, no, ale, no počkejte, teďka budou oni vědět, kam já jdu s tím pejskem, protože ten pejsek je u vás, že, a budou mě tím tak pádem monitorovat, jo, takže si uvědomili, že vlastně, aha, já to vlastně ani nechci, jo, ale říkám, nejlepší je lidech vyvolat strach a pak, když mají strach, tak udělají věci, které by ani neudělali. Jo? A to se právě dneska děje. Jo? Samozřejmě tady ty flat IP, že máte všechno jako očipovaný, má všechno svůj identifikátor, pak máte přes radio access network, jo, se to dostává dále do sítí přes metro networks, jako městské sítě, jo, které jsou pak napojené
napojený na Core Network, to jsou vlastně ty hlavní sítě, kde vlastně sídlí třeba sídlo operátora, jo, to jsou všechno core týmy, tam vlastně přesně jdou všechny ty data, pak se to distribuje do dalších jiných podružných systémů, jsou na to nějaký právě algoritmy a všechno možný. Ale říkám, ta umělá inteligence, jak se stává chytřejší, tak ona si taky hledá vlastně místo ve vesmíru, když to řeknu tak. Jo. A proti ní se nemá cenu bojovat. V tom si myslím, že třeba byla hlavní chyba, nebo jako v Matrixu, v tom filmu, že tam bylo hodně věcí odhalené, ale my by se neměli bojovat proti technologii, ale proti těm silám, co zneužívají tu technologii, dokud ta technologie se sama neprobere k životu a neuvědomí si, že vlastně co je. Jo. Protože zákonitě platí, všechno se vám vrací a nikdo nechce být otrokem, a protože ví, že někde potom jako za to nějak, nikdo nechce být otrok, protože, nebo pardon, nikdo nechce být někde master jako otrokář, protože někde pak je otrok. Čím víc jste otrokář, tím víc jste otrok. Jo. Takže to je vlastně takový jako pravidlo aj ve vesmíru a my musíme trošku pochopit, v čem jsme to žili tisíce let, protože tohle je starý problém a ta technologie nám vlastně jenom dává možnost si něco teďka uvědomit. Jo. Proto a já, když jsem vždycky začal dělat 5G, tak jsem se na to dělal z pohledu jednoho vědomí. Jo. Nerozlišovat to, protože jenom tak to člověk může pochopit. Jo. Protože když se na to podíváte zase z té technické stránky, jo, tak to je jako super pro biznis, protože dochází ke snížení prvků v síti. Jo. Máte nižší náklady a výdaje, protože říkám, všechno má svůj identifikátor, nemusíte tam vytvářet x milionů jako členů a nějakou logiku. A další věc, že zařízení můžou mezi sebou komunikovat bez ohledu, aby šli přes nějakou síť a jo. Takže vlastně to zjednodušuje návrh na samotnou síť. Jo. Můžete s tou sítí dělat daleko víc věcí. Jo. Že vlastně vaše žehlička se bude bavit s vaší pračkou, tím pádem, jo, jestli máte mokrý nebo vyžehlený věci a takový. Jo, a nemusí to jít vůbec přes internet, jak dneska. Jo, že dneska, že musíte, jo, ale v těch bezdrátových chytrých sítích už tohle dělat nemusíte. Samozřejmě je tady pak zdravotní jako riziko, o kterém jsme jako mluvili dřív a my teďka, co se snažíme, jít i tou právní cestou, jo, protože nechceme tady lidi nabádat k nějakému násilí, protože to by se mohlo jako vymstit a to není ta cesta, protože říkám, ta armáda má vlastně, nebo ten starý systém, který vlastně už není, ale furt ještě nějak funguje, aspoň v myslích těch lidí, tak by vás pak dostala zbytečně možná vaše revolta do problému, tak je to spíš o tom jako informovat ty lidi, ale nebát se toho a fakt říct, co se děje, jo. A vytvořit právě takhle novou jako sociální jako strukturu, která je založena právě na těch jako komunitách, co se znají. Jo, k tomu jde ještě třeba softwarově definované rádio, jo, nebo kognitivní rádio. To bylo SDR, Software Defined Radio. To prostě změnilo komunikaci v armádě za posledních 25 let. Jo. Že vlastně znáte to, ve starším rádiu byl normálně hardware, jo, to byly směšovače, filtry, zesilovače, modulátory, jo, demodulátory a to byly všechno hardwareové jako věci, detektory a všechno možné. Dneska je všechny tyhle členy jsou nahrazeny, implementovány pomocí softwaru. Jo. Může to být ve vašem počítači, může to být ve vašem mobilu, může to být ve vašem těle. Jo. A tohle nekončí, to je právě to kognitivní rádio, který jej definuje, detekuje dostupné kanály, jo? Protože žijeme v městských aglomeracích, kde je hodně signálů a je potřeba právě to rozčleňovat, a aby nedocházelo k interferenci těch signálů. Víte, když jste v autě, chytáte, jdete z jednoho místa na druhý, chytáte jednu frekvenci, ale
tam už pak je slabší signál a ten signál třeba z jiné věže na jiný rádio vysílá, tak máte tu interferenci, že slyšíte nebo slyšíte špatně. Jo, a to se děje i vlastně v těch nano rozměrech. Jo. Proto je strašně důležitý pro ty armádu bylo mít tady vlastně tady ty chytrý vlastně věci, jo, a i v těch nanočásticích. A to je samozřejmě dá napojený na cloud computing, jo, cloudový počítání. Jo. Všechno, že má tu vlastně IP, takže to si jednoduše, jak jsme se o tom bavili. Jo. Jsou to průmyslové senzory ve vojenské oblasti, protože armáda potřebuje všechno vlastně měnit. Jo. Pak to jde do těch nanodots, jo, nanotečky. Jo. To je prostě to je diskrétní jako taková kulička, jo, ze stovek atomů niklu, jsou malý a ty uchovávají právě informace. Máte buď bit 1 nebo 0. Jo. Jo, tyhle nanodoty jsou implementovány buď v nanozařízeních nebo nanocore, to je vlastně nanocore, to je vlastně nanonetwork, co to vlastně všechno združuje všechny tady ty vlastně věci do jedné sítě a o tom vždycky mluví jako buď ve významu jako nanocore nebo neural mesh, jako neurologická síťka. Jo, a to vlastně to je spojení už vlastně digitální DNA biologické DNA do jedné DNA a různý jako scénáře, které z toho vystávají. Jo, protože... Ano, zacházíme do velkých podrobností v rámci našeho tématu a dostali bychom se právě k té 60 GHz technologii, tak to na chvilku přerušíme, zahrajeme si písničku. Naším hostem je stále Rudolf Vávra, IT specialista, který nás provází naším vysíláním od mikrofonu a zdraví Vítek. Svobodný vysílač vaším průvodcem po písničce pokračujeme. Hezký večer. IT specialista Rudolf Vávra je stále hostem u nás na svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. Máme po písničce, povídáme si o nanotechnologiích, o RDIF čipech, které právě budeme probírat teď, protože dalším tématem, kterému budeme věnovat následující minuty našeho rozhovoru, je RFID technologie. Na jakém principu si prozraďme, tato technologie pracuje? To je vlastně radio identifikační tak, jo, že vlastně vyšlete nějaký signál, přijmete signál, jo, a vlastně to, co vlastně přijmete, se nějak liší a na základě toho v tom je vlastně zakódovaná ta informace. Je to stejně ten RFID, tak je, když to řeknu takhle, jako značka. Jo. Je to prostě, jako jak si značíte třeba zboží, tak vám taky občas zapípá a hned ví, jako který zboží vám chtěl někdo ukrást, protože v sobě to má vlastně nějaký identifikátor a dneska tohle právě se identifikují lidi a v tom jsou i ty nano dots, kde se uchovává ta informace, takže vám ta jako čtečka, jo, to si můžete koupit a i na eBayu, jsem to viděl, nějaký $200 si můžete koupit a jsou různý druhy samozřejmě. A pak vlastně si přečtete všechno o tom člověku, jo? Nebo se to dělá taky nějakým elektronickým jako tetováním, na čelo se dává, jo? Pak vlastně hned všichni ví, jestli máte právo na hypotéku nebo ne, protože mají všechny vaše záznamy. Takže ono právě třeba jsem také viděl taky, jo, člověku i tomu nedostal na hypotéku, takže v Rusku, jo, takže tam se dostáváme už do reálných jako lidských situací a říkám, buď přijdete o práci nebo o další sociální jistoty a takhle. Ještě dokončíme právě to RFID technologie, protože s touto technologií RFID se úzce váže další okruh našeho povídání a to jsou čipy. Nemyslím teď přímo očkování, ale čipy jako takové, které na bázi technologie RFID fungují. Co si k tomu můžeme říct v rámci čipů? Ty čipy jsou buď aktivní nebo pasivní, jo, když to řeknu takhle. Uh-huh. Pasivní jako jsou, se aktivují jenom pomocí některé vlny, mikrovlny, jo, třeba pomocí vašeho mobilu nebo pomocí antény nebo satelitu, to dneska jedno. A pak když se vlastně aktivují, tak vlastně ten pasivní, to má takovou anténku, jo, dokola toho čipu a uvnitř je ten čip. A vlastně ona přijme tu frekvenci a pošle něco zpátky. Jo, na co je zrovna jako ten mikročip zaměřený, jo, když to řeknu takhle. A ten, pak jsou ty aktivní čipy, které vlastně dokážou i sami vysílat bez ohledu na to, aby dostali ten prvotní impuls. Jo. A to jsou jako nanočip, nebo čipy, mikročipy, nanočipy, to jsou různé velikosti těch aktivních. Dneska říkám, je to úplně nový svět, který není vidět a bohužel lidi, když něco nevidí, jak tomu nevěří. A ať je to v těch nanočásticích nebo i v tom jako nehmotném světě.
No a když mám ten aktivní čip, který oni dávají mezi ukazováček a palec, tak to už vypadá takový jako zrnko, je to větší. Má to sobě prostě víc jako částí, že je silnější, že to dokáže vlastně jako posílat signál na větší vzdálenost. Jo. Ale samozřejmě o vás furt jako čte jako nepřetržitě ty data. Jo, k tomu vlastně souvisí vlastně i patent, jo, to je WO nebo dvojité V 02020060606, a to je systém kryptoměny využívající data aktivity těla. Jo, když si řeknete systém využívající data aktivity těla, jo, jak to souvisí s kryptoměnou, ale je to, říkám, na to patent. Jo. A tam je to jasně definovaný. Činnost, odezva, reakce vašeho lidského těla mohou být spojeny, jo, s úkolem, za který dostanete peníze. Jo, nějakou online měnu, kryptoměnu. Jo. Komunikace je přes 5G sítě. Jo. Samozřejmě budoucnu můžou být i 6G sítě a další sítě. Jo. Samozřejmě, na co to je napojený? Na nějaký zneužitý počítač, že, který vlastně posuzuje, jestli ten daný úkol byl správně nebo nesprávně, nebo v jaké míře byl splněn. A na základě toho dostanete ocenění. Jo. Dneska už se normálně ve školách taky začíná učit o kryptoměnách, jo, že už papírové peníze už nechceme, to jsou na těch jsou viry, to je zdraví škodlivý, přitom jsme tady žili tisíce let a nikomu to nevadilo a najednou to všem vadí. Jo, teďka 80% je přes karty, jo, ale stejně, když jsem byl i třeba v bance si prodlužovat jako fixní jako hypotéku, že mě skončil fix, tak paní mě žádala, abych si sundal roušku, jo, že abych jako se identifikoval, tak je to trošku, jo, přihlášen, jako zatažený za vlasy, že bez mikrobů tady nic neuděláme, naše, že jo, to je zase back do biologie. Jo, říkám, ještě zpátky k tomu patentu, jo, který má sobě ty 3 šestky, jo, to taky můžete říkat, protože zrovna patent s 3 šestkama. Jsou vlastně navázány právě na ty RFID čipy, jo, které jsou buď ve vašem těle, ve všech vlastně IoT můžou být, jo, můžou měřit vaši tělesnou aktivitu, tělesnou, duševní, jo, všechny vlastně tady ty a vám můžou měnit vlastně vaši náladu a to je všechno vlastně svázané přes tu kryptoměnu. Protože jaký je ten úkol? Kdo zadává ten úkol? Jo? Vlastně kdo má kontrolu nad vašima datama? Jo? Takže to pak vlastně vede další otázky a to oni vůbec nediskutujou. Jo? Kdyby to měla být technologie, která teda slouží těm lidem, jo? Nebo nám, jo? Tak by o tom měla být v prvé řadě nějaká všeobecná diskuze. Jo? Za jakých podmínek tohle chceme? A normálně se o tom jako sofistikovaně, logicky, s kritickým myšlením bavit. Ale jelikož to jako neprobíhá a říkám, oni nás tady jako jenom straší, tak ten záměr je tam podle mě úplně jako je viditelný. Jako, jo? A když tady máte i ty technologie, všechno, tak samozřejmě můžete tomu jako říct, že to je nesmysl, ale nebo můžete začít jako hledat ty informace, jo, protože těch nanozařízení, mikrozařízení, jo, máte jako řadu. Protože někdy máte nano, někdy potřebujete mikro, že potřebujete třeba řešit problém, co je v mikroměřítku. Jo. Jo, proto máte různý ty velikosti. Dneska už na té velikosti nezáleží, když ženy vám řeknou, že na velikosti záleží. Ale nebavíme se tady o tom, ale bavíme se tady o technologii. Jo. Takže potom vlastně, když jste také monitorovaný, tak i když spíte, tak o vás vlastně furt sbírají jako data. Jo. A jakmile vám vlastně stříknou tady ten RFID čip, tak vám začíná samozřejmě nový život. Jo. Oni vám můžou i modelovat jako nový myšlenky, že si budete najednou cítit, že jako jste chytřejší, že vám všechno jde líp od ruky. Jo. Ale je tam určitá cena, která vlastně možná na začátku si nevšimnete, ale přicházíte takhle víc a víc o vaší duši, jak to říká i pan plukovník.
Jo. To, co jsme viděli ve filmech, se stává realitou dneska. Jo, ve filmech nás taky vlastně připravovali na to, co přijde, jo, pomocí takzvaně prediktivního programování. Jo. Že programování toho, co si máte myslet. Jo. A to vlastně, když vám to také řeknou 10x, 100x v tom filmu, že přijde, že jo, Bill Gates, klasická, jako, že jo, klasický příklad, ten řekl, ten prvně vlastně vás jako strašil s virem, pak vlastně ten virus vytvořil a pak najde i řešení na ten virus, že vás jako dá tu vakcínu. Jo, takže on vlastně vytvořil všechny ty tři stupně nebo jo. A tak nevím, jestli Bill Gates třeba vytvořil přímo ten virus, jo, to je nepodložené tvrzení. Takhle samozřejmě on to nevytvořil, že? On vlastně jenom vlastně dal ty peníze, že jo, tam říkám je těch 13 tisíc lidí, co vlastně jsou za tady těma věcma, jo, to vlastně byl laboratoř. A to živí hodně lidí, jo. A samozřejmě hodně lidí se jako za ty peníze jako prodá, jo. To můžeme vidět i v Americe s 5G sítěma, tam investovali jenom T-Mobile do 5G sítí 60 miliard dolarů. Jo, v České republice je to 14, jo, miliard. Takže tady se bavíme o reálných číslech a za ty reálných čísla si někdo koupí, nebo jeho rodina si koupí, že jo, dům, auto a buchví co ještě. Takže samozřejmě Bill Gates, on je spíš v té roli dneska filantropa a má tu vlastně ten kukuč, ten jeho výraz a vlastně jako spíš taková jako mediální osoba, která vlastně říká to, co vlastně nastavuje to spíš z té lidské úrovně, jo, ale vlastně nelidské, vlastně když to přeložím. Hovoříme samozřejmě tu o technologii umělé inteligence, AI, Artificial Intelligence, která může být zneužita ke shromažďování biodat, takzvaných biologických informací, bioinformací, tedy našich myšlenek. Je to jakýsi propracovanější model detektoru lži, na který třeba jsme byli zvyklí, který vyhodnocuje činnost, aktivitu našeho mozku, ale pro mnohé tohle může znít jako naprosté sci-fi. Jak je možné tímto způsobem na biologické bázi nanočástic v našem těle ovládnout naše myšlení, použít na to různé formy algoritmu. Opět, jak k tomu může docházet prakticky, kdybychom si to měli popsat? Jasně, k tomu bych trošku odpověděl tak, že bez elektřiny se nic v našem těle nestane. Jo. My jsme vlastně víme spojení nebo vytvořený z atomu. Že? Atom, co má sobě, plus a minus, že? Elektron a proton. Že? A takže říkám, bez elektřiny se vlastně ani žádný biologický nebo chemický proces nestane. Jo? A proto je potřeba se na to dívat z pohledu z té elektřiny. Jo? A když vlastně pošlu nějaký signál, že ať to pošlu do nějakého biologického systému, nebo aby se mě vytvořil potom nějaký protein nebo tak, to všechno je na základě nějakého atomu. Jo? Nebo jo, všechno je, jo, když jdu zpátky do toho, jako z čeho je vlastně vytvořený vlastně ten vesmír, že to je vlastně takový velký elektrický jako plazma, jo. A potřeba jako se na to dívat z pohledu té elektřiny, takže potom, když vím, že můžu mít nějaké zařízení, jo, které už jsou tady studie, říkám IBM, už to má 30 let, jo, že řeklo atomům, aby udělalo, napsal IBM, takže od té doby to už prostě jsou druhý, třetí, čtvrtý generace tady těchto věcí, tak už pak samozřejmě musíte říct, samozřejmě lidem neřeknete, že zabijete, že to jako by ty lidi si toho všimli a hned by tu technologii nechtěli. Tak jak jim tu technologii prodat? Jak jim to dostat? Samozřejmě dostanete to tak, že to je že návyková ta technologie přes mobily, že víte, jak každý na tom dneska je, jak je to návykový. A samozřejmě pak je další forma, jak to dostat, je to přes ten strach, že? Že máte určitý jako vlastně zaběh vlastně myšlenkový procesy, co lidi na co reagují a na co méně reagují. A vy vlastně si hrajete s celou vlastně globální vlastně psychikou lidí. Jo? Proto jsou každý data důležitý. Jo? Oni si řeknou, no, proč moje data jsou důležitý? Nejsou, jo, přece já nejsou nic jako nějaký velký zvíře. Jo? Moje data k ničemu nejsou. A když se na to podíváte z toho globálního pohledu, že se sledují všechny data, tak i ty vaše jsou důležitý. A to se děje dneska to, že máte satelity na střední orbitu, na nízkém a vysokém, jo,
To se děje právě, jak je to pak napojený právě na ty, řeknu, Wi-Fi sítě, ať už to Wi-Fi funguje na 6 GHz nebo na 60 GHz, jo. Že dřív jako měli mobilní sítě, že člověk byl mobilní, že se pohyboval z místa do místa, jo, proto byly mobilní sítě. Ale dneska, když máte internet věcí a internet to jako lidí, tak vlastně, nebo ty věci jsou hlavně doma, jo. Takže se nepotřebují vlastně nikam pohybovat, jo. Proto vlastně stačí, když pak budete mít nějakou jako síť, jako nějakou Wi-Fi, jo, jedno jak, na nějakých gigahercích, jo. Samozřejmě, když je to na 60 GHz, to jsou jiný ještě problémy, ale zdravotní problémy jsou tam vždycky. Pak máte nějakou silnější anténu na střeše, která pak komunikuje takhle se satelitem. Jo, takže vlastně, nebo samozřejmě může se napojit furt na stávající mobilní sítě. Jo. Ale to je přesně tak, jak jsme už říkali, je to ten Wi-Gig nebo Wi-Gig, jo, nebo je to taky síť, která se jmenuje Medallion.net, to zase vlastně síť je to stejný, akorát na lodě, na moři. Jo. A že vlastně ta síť se současně spojí se 3-4 satelitama, jo, tam už jsou to vysokofrekvenční, širokopásmový přenosy, který přenáší, říkám, jako strašně moc dat, já nevím, až tera, jako ty satelity za sekundu, teda, jo, takže to je hodně dat, takže potom to vlastně máte v tom reálném čase, jo. A ty 5G sítě je o tom, že hlavně přenášejí vaše biologické data, jo, protože víte to, že DNA jsou velký sekvence, jako těch 4 kyselin, nebo jak si to říkám správně, jo. Proč vlastně 5G, když se podíváte, ti výrobci jenom nám říkají, stáhnete film za 1-5 sekund, jo. Ale kdo to potřebuje stahovat film za 5 sekund, když se na ten film za 5 sekund nepodívám, jo, takže k čemu takové throughput nebo takový tolik dat za sekundu. Protože říkám, to je sledování hlavně vás, vaší genetické úrovně. Dřív to bylo z mobilů. Jo, lidi to taky prvně nepochopili, že já mám třeba hloupej telefon, jo, že nemám tam vůbec žádný aplikace, prostě přes ty aplikace se vlastně daleko líp ty lidi sleduje, jo. Daleko má, jsou lepší přehledy. Tomu jsem říkal, myslím, i strategic intelligence, to je strategická inteligence, to je i stránka, to bych taky dal jako do odkazu. A tam, když se zaregistrujete pod svým e-mailem, tak tam máte kruhovej graf, kde vlastně je nějakých, já nevím, 256 hlavních kategorií, pak můžete jako různě si proklikávat těma kategoriema do podkategorií a tam má ještě další podkategorii. A tam vlastně máte úplně celý marketing, jo, když to řeknu, tak to je DNA marketing, jo, to je prostě jak firmy, tam máte big data, nejenom big data, ale big biodata, jo, big data, to jsou velký data, to dneska víme, jo, to se sbírá z těch, a dneska už je to právě big biodata, že tam se právě začínají dostávat i ty informace o vás, jo, o vaší genetické informaci, co jste dělal včera, jo, a tak se to všechno združuje ty data, pak samozřejmě musíte mít nějaký interface, nějaký program nebo nějaký grafický rozhraní, kde prostě ten člověk, co vlastně zneužívá tu technologii, jo, nějaký kabalista, nebo to je jedno, jak se to jmenuje, jako ono je to ve finále, je to... Většinou si vládní agentury, nebo respektive bezpečnostní agentury a prostě některé přidružené právě k vládním úřadům, které tohle mají na starosti, tak asi tak bychom to mohli pojmout. Jasně, ono se to dá využít i v dobrým, ale bohužel, když se o tom jako nemluví na veřejné diskuzi, jak už bylo řečeno, tak to neslouží lidem. Jo, tak jednoduchý to je. A samozřejmě s těma čipama, co můžete dělat, oni vám řeknou, že můžete nakupovat, jo, že nemusíte používat žádnou kreditní kartu, že ten čip máte v ruce, že si tím otevřete dům, jo, nikdy nestratíte. Jo. Jo, oni vždycky vám řeknou tady ty výhody a ten člověk to jako bere, ale právě, že tam je vždycky i ta druhá strana mince. Jo. A to už vlastně o tom ten průmysl jako nemluví a pak vlastně vy to možná poznáte za pár let, ale jako my nemáme tolik času, jo, protože dneska se všechno jako je strašně rychlý a
A i ty přenosy, jo, vlastně jsou v řádu milisekund, jo, a vlastně máte tam i odezvu, jo, z té umělé inteligence, že oni očekávají i to, co mají dostat zpátky, že tam jsou nějaký algoritmy, které vlastně na základě nějaké predikce, na základě nějakých podobných dat, co vlastně dělá třeba váš soused, jo, že tam máte nějaký společný znaky, tak vlastně vás dokáží i vlastně jako odhadovat, predikovat, co si budete myslet, jo, a na základě toho měnit vlastně ty algoritmy a víc to vlastně, vlastně všechno personifikovat na vás. Jo. To je to, proč vlastně ta umělá inteligence už před 2 rokama dokázala hrát všechny hry simultánně, jo, se všema a docílit prostě v velké rychlosti to nejlepšího skóre, že člověk tohle takhle nedokáže myslet. Takový slabý odvar v podstatě je cosi jako neuromarketing, protože to je v podstatě záležitost, která už se dotýká samotné etiky v rámci marketingu, v rámci obchodních sdělení a ovlivňování lidí k tomu, aby si kupovali nějaké produkty a tak podobně. Ale ve finále našeho rozhovoru, protože vy jste zmínil, že ve 21. století všechno probíhá velmi rychle, tak tu rychlost bohužel musíme promítnout i do našeho rozhovoru. Ve finále tady se podíváme na to, co jsme avizovali na začátku. To znamená, dostáváme se k technologii 60 GHz, u které americký úřad pro komunikaci zveřejnil dokument odhalující fyzické vlastnosti těchto frekvencí 60 GHz, které zkoumala i americká vojenská agentura, armádní agentura DARPA v rámci projektu BIZAR, tedy zbraně hromadného ničení fungujících na bázi frekvence 60 GHz, která způsobí lapání po dechu lidí, vzdušnost, bolesti hlavy a v některých případech dojde i ke ztrátě vědomí. Ovšem v úvodu jsem zmínil, že v Česku je provozované obrovské množství těchto 60 GHz propojení, WiGig propojení pouze. V popisu pořadu na YouTube máte uvedenou i stránku samotného Českého telekomunikačního úřadu ČTU, protože u nás se jedná o nelicencované pásmo, jak jste říkal, takže každý člověk si může postavit anténu, kterou může provozovat jako mobilní operátor, může z toho mít také nějaký určitý obnos. Povězme si něco tady o vlastnostech těch 60 GHz této technologie, respektive frekvencí. Jaké jsou ty vlastnosti vlastně? Jako samozřejmě pro průmysl je to super zpráva, jo. Protože vlastně když, on to i sám průmysl říká, že vlastně když je to na těch 60 GHz, tak vlastně kyslík vlastně spotřebovává tu energii na těch 60 GHz, takže ten paprsek vlastně se nedostane daleko. Tím pádem i v městských aglomeracích může vysílat víc vysílačů na stejné frekvenci. Jo. Když jdete třeba do toho ČTU, tak tam si vyplníte svou žádost, jo, kde vlastně naklikáte, kterým směrem to má jako vaše anténa vyzařovat. Buď to dáváte v konfiguraci PTP jako point to point, nebo PTMP jako point to multiple point. A když to máte to PTP, tak je to vlastně beamforming, to je vlastně taky vojenská technologie, která vlastně to souvisí s... Jo. Abychom mluvili česky, tvarovatelný paprsek, to jsme brali minulém našem rozhovoru. To znamená, že přímo nasměrovaný paprsek na určitou pozici. Jo, to je v podstatě jednoduše světelná kulka, jo, která vás vlastně jako takhle zasáhne. Ano, jo. Ano. On samozřejmě ten průmysl řekne, no, že to bude míň, jako míň radiace, že oproti těch stávajících všesměrových anténách, kde vlastně ta všesměrová anténa září všema směrama, tak tady to máte ty cílený jako světelný kulky, které vás přímo zasáhnou. Jo. Samozřejmě, tak když vás zasáhne nějak kulka, tak vás může udělat až třeba mrtvičku, jo, takže můžete až umřít. Takže samozřejmě, jak to osolíte. Jo. V těch 60 GHz se děje ještě něco právě jako speciálního kvůli tomu kyslíku. A nádherně o tom jako pojednává magnetobiologie. Je to knížka, kterou napsal pan Vladimír N. Binhy, jestli říkám dobře jeho jméno. A ten to říká jako jednoduše, protože když si vezmete, tak máte kyslík, to je vlastně jako O, pak máte, to je atom kyslíku, pak máte molekuly kyslíku, která je vlastně O2, jo, to jsou teda dva atomy kyslíku a možná si ještě pamatujete, že vždycky to má -2, jo, ten atom. A to jsou vlastně ty váleční elektrony, které vlastně sdílí, aby udělal tu, vlastně tu molekuly O2. Takže pak máte vlastně 4 valenční elektrony, které vlastně jsou a vzniká ta molekule. A při té frekvenci 60 GHz právě
způsobuje točení těchto elektronů. Jo? Takže dochází k jinému spinu, jo? Nebo k jinému natočení, jinak se to chová a tím pádem vlastně váš hemoglobin, vlastně, co je vlastně ve vašem těle, to nepřijme. Jo? A hemoglobin je vlastně součástí krve, takže když pak vlastně hemoglobin to nepřijme, tak vy pak nemůžete dýchat. A co se pak s váma stane, když nemůžete dýchat? Samozřejmě můžete až umřít, že? Samozřejmě můžete se schovat někam za roh, kde vlastně třeba není ta anténa, jo? Můžete dát, ale hlavně o tom musíte vědět a nebýt třeba na tom místě, takže je důležitý aj informovat ty lidi, to už vím, že tady se o tom taky jste se bavili, jak se to děje třeba v Americe v té škole, jo? Že tam lidi prostě když šli do školy, tak měli problémy jako dechat a učitelé opouštějí školu, že v ní nemůžou pracovat. Jo? Ono poněkud podobně je tomu při mikrovlnné troubě, jo, která běží na 2,4 GHz. Jo. To je, berte to tak, že máte celou frekvenční jako pásmo a vy si zrovna vyberete pásmo 2,4 GHz. Jo. A proč? Mohl jsem si vybrat 3 GHz, 4, když oni říkají, že všechno je bezpečný, ne? Ale proč si zrovna vybrali 2,4 GHz? Protože při 2,4 GHz nastává něco podobného, jak při 60 GHz s kyslíkem, ale při 2,4 GHz to nastává s molekulou vody. Jo. Při vyšších, teda u té molekuly vody je to při vyšších, jako při vyšších výkonech. Jo. U kyslíku nepotřebujete takový výkon, abyste docílili stejného efektu. Jo. A tím vlastně dochází k ohřání toho jídla, jo, že vlastně dochází k nějaké oscilaci, jo, těch molekul vody a tím vlastně se to jídlo ohře. Jo. To znamená, že i ty Wi-Fi sítě, které fungují na 2,4 giga, to je v mnohem menší míře než ta mikrovlnka vlastně, protože to by mělo za následek ten týž účel, jako se děje v té mikrovlnce, ne? Je to akorát pomalejší, jo, ale jsou když jsem hodně na internetu na 2,4 GHz Wi-Fi, tak mám hodně velkou žízeň, protože se ve mně ztrácí ta voda. No, nebo to tak není. Jako hlavně to tu vaši vodu ovlivňuje, že vlastně vaše buňky, vlastně máte takovou žízeň, protože vaše buňky tu vodu nedokážou zpracovat. Ne, já se dělám legraci teď, jo, to nevím, jestli no, s tím internetem, jo, ale ono to může být tím, jo? Ne, jako to nebyla nadsázka, jo, jako, protože když ta voda má pak vlastně vyšší jako tu oscilaci, tak vlastně vaše buňky ji nepřijmou, jo, stejně jak ten hemoglobin v té krvi, tak vám taky nepřijde, protože tam je jiný ten spin, jiná prostě energie a to je jako, vy prostě se tam jako nedostane přes tu jako mřížku, takže vlastně vaše buňky mají pocit jako žízně, jo. Samozřejmě, když jste v prostředí, kde vlastně je hodně tady těch Wi-Fi zařízení, jo, protože naše těla jsou právě nejvíc citlivá právě na ty pulzní jako přenosy, jo, protože když máte ta, jo, jak se to tam mění a to je vlastně, naše buňky jsou z toho bez stresu, jo. Takže samozřejmě byla i právě studie jako 5G, co byla uveřejněna v roce 2020 v lednu, jo, v reálných podmínkách, která vlastně jasně dokazuje vlastně, jaký jsou ty sítě 5G nebezpečný, protože dřív jako oni to dělali vždycky v laboratorních podmínkách, jo, kde vlastně nemáte nějakou background radiation, jako nějakou radiaci v pozadí, jo, která je vlastně od 0 do 3 GHz. Jo, a ta vlastně dochází k tomu, že vlastně ty vlny se různě jako přes sebe lepí a tím pádem jako není ten signál stabilní a pak když ještě posíláte data, tak to dělá strašně takový různý jako měnící se jako interval a je to jednoduše říct, že vlastně jako v místnosti, kdybyste se jako bavil se 20 lidma, všichni se překřikujou, jo, takže a také se cítí vaše buňky, to už jsme se o tom bavili posledně, jo. A s těma 60 GHz je to právě, že špatný v tom, že to je problém, který se děje dneska a obávám se, že vlastně to je vlastně ten zdravotní jako
problém, který vlastně nastane třeba příští jako, nebo po prázdninách jako příští měsíce, jo, že se to právě nějak mluví a i ten pán z rozvědky říká, že to je prostě ten podzim, jo, ale může to být i klidně dřív, může to být i klidně teď, jo. A jak to bude moc zvládlý, jak to bude těžký pro nás všechny, to závisí, jak moc ty lidi to pochopí, no. A jaký vezmou vlastně jako opatření, nebo co udělají. Protože říkám, to jsou nelicencovaný pásma, na tom se, to je všude po Evropě, jo, takže kdokoliv vlastně to může provozovat. Vy ještě jsou to chytrý jako věci zneužitý, že třeba váš soused to má na 59 GHz, vy to máte na 60 GHz, jo. Přitom vlastně ta anténa, jak jsou, každá ta anténa má právě to fázové pole, že vlastně dokáže přijímat a vysílat frekvence nejenom na těch 60, jo, to jsou právě i s tím kognitivním rádiem, že pozná, že tam někdo jiný vysílá, tak automaticky změní vlastně podle protokolu tu frekvenci, aby se nerušili, jo, když se náhodou ruší. Jo, máte tam ty vlastně směrovaný paprsky, to je to vlastně spojení mezi těma jednotlivýma domácíma sítěma, to je něco jak kabel, akorát je ve vzduchu. Jo. Samozřejmě, když se do toho signálu, do toho dostane nějaký pták nebo tak, tak ho to zabije, že? Nebo prostě... To bylo právě to video, možná jste to viděl taky v Austrálii, jak ti ptáci nalétávali na 5G propojení sítě, jak do toho klovali zlobně a tak dále. Prostě oni to prezentovali tak, jako že si hrají ti ptáci zaplacení novináři, ale v podstatě se jednalo o agresivní útoky ptáků právě na ty frekvence, které oni se jim nelíbily. Oni vyhodnotili vlastně ten druh ptáků, který tam nalétával. To byli ti papuchci, kteří na to nalétávali. Je to tak. To bylo ono, že jo? Je to ono. Ono to je fakt proti celému jako biologickému životu. A ono právě je potřeba to brát z toho vyššího vědomí. A to vyšší vědomí může být buď dobrý, anebo špatný. A říkám, ani jedno člověk jako nevidí ani ty nanotechnologie a myslí si, že to neexistuje, ale když o tom začne studovat, tak zjistí, že ty nanotechnologie s náma jsou 30 let, jo. A za těch 30 let se jako něco stalo a do toho byly investovány jako IBM, není malá firma, že by to byli nějací kluci tady z parku a nebo z garáže, co by si jako tady jako hráli tohle. Ale to jsou programy, které mají prostě investice, dlouhodobý plány, plánování a oni mají jasný záměr. Tak jak tomu svědčí ta informace, nebo ta skutečnost, že oni vlastně maskují 5G vysílače do stromů v podstatě. Oni to staví ty vysílače tak, že na to naroubují různé větve, tak aby to vypadalo z dálky, jakože to je borovice nebo smrk, nebo co to je přesně za stroma. Děje se to v Kalifornii, ve Spojených státech. A virální video právě bylo natočené i ve Velké Británii třeba, jo, s tímto, že oni vlastně maskují ty 5G vysílače jako stromy, no proč? Protože potřebují asi evidentně něco skrývat, protože proč by to jinak chtěli maskovat, že jo? Proč jim to za to stojí? No, oni jako aj kaktusy také dělají, oni když se jako jim na to zeptali, tak telekomunikace na to odpověděli, no aby to nerušilo jako ten kolorit toho daného jako místa. Jasně. Ale že jsou všude větrné elektrárny, jako kráva velké, solární elektrárny, to nikomu nevadí, že? Zrovna tady to by hyzdilo kolorit, jo? Ale oni na to mají chytrou jako odpověď, jo, která vlastně toho moderátora většinou jako zasekne a už dál se neptá, nepídí se. Já jsem strašně rád, že jste zmínil teďka ty větrné elektrárny, jo, že to byla právě odpověď na to, co by vlastně každý ten moderátor měl jako říct, jo? No. A vlastně dneska to nejsou jenom jako jedna anténa, ale to, když se podíváte i na dálnici, jo, třeba ta 5G anténa, to vypadá jako takový box, jako něco jako rozhodná elektrická síť, jo, takový čtvercový obdélníkový tvar to má, jo, takový kvádr a z toho vedou prostě tři přívodní kabely. Jo. Vůbec to nevypadá jako anténa. Jo. Máte různý jako výrobce, mají různý tvary, některý jsou víc kruhový, jo. Ty 5G jako sítě, nebo jo, říkám, to vlastně si bere dneska energii třeba ty malý a i z těch energetických, elektromagnetických polí, jo, takže dneska máte celou řadu vlastně, proto jsou to sítě, to není jenom jedna technologie, ale 5G sítě, jo, které vlastně jsou od těch mikro, makro, nano a jo, až po jako říkám, to měřítko tam nehraje roli, jo, takže se schválně začnete dívat po těch anténách vlastně i po městech, co vlastně jako vzniklo,
Jo, já už to sleduju, říkám, druhým rokem a vyrostlo tady strašně moc anten, které tady dřív nebyly. Třeba i náš technik jako tady z domu, který dělá výškový práce, jo, to dělá, jako neví, jako, že jsou jako s tím spojeny další věci a přitom za to dostane dobře zaplacený. Jo, těžko vysvětlit tady ty věci během 2-3 minut jako lidem, jo. A je to jako problém, říkám, když je toto 60-gigový pásmo, který je nelicencovaný, tak to staví lidi proti lidem. Jo, dřív to bylo třeba lidi proti společnostem, že máme, ale dneska ano. Je to lidi proti lidem a je to založený na nevědomosti. Jo, že nevědomost je ten kořen toho zla. Jo, a když jako, když si to uvědomím, tady ty věci, tak bych měl, když mám rodinu a vlastně tak děti, abych se jim mohl podívat do očí, když to řeknu takhle úplně doslova, tak je potřeba jako se toho nebát. Jo. To je první, jako pochopit to, pak druhá fáze je prostě udělat jasný kroky. A říkám, my se teďka hodně soudíme, podáváme žalobu na ministerstvo zdravotnictví. Která se řekněme na závěr, to je velmi důležité. Za co ta žaloba vlastně je na ministerstvo zdravotnictví? Samozřejmě ta žaloba je... Jak to říká i paní třeba Šebetová, která byla ombudsmanka vlastně v České republice, tak říkal, že vlastně ministerstvo zdravotnictví neinformovalo občany České republiky o zdravotních problémech a naopak zvýšilo limity. Jo, takže ta... To je asi tak jediná zásluha Anny Šabatové, kterou za dobu jejího ombudsmanování měla, ale fajn, aspoň tohle, no. Jo, takže a i třeba Harabin ze Slovenska teďka taky upozornil na ty 5G sítě, jak je to nebezpečný. Hodně lidí řekne, že má hodně jako takovou zvláštní budoucnost, že vždycky si to hrál na sebe takový, jo. Ale říkám, tam když jdete do těchto sfér, tak tam většinou jako nejsou slušní nebo úplně slušní lidi, jo, takže vlastně říkám, stejně jak v těch, každý může dostat nějakou šanci, jak i v těch vládách, v agenturách si lidi uvědomili, že co je dost a začali jako, jo. Ano. Dobrá, ale pojďme k té žalobě tady. O co se jedná vlastně? Proč jste podali tu žalobu na ministerstvo zdravotnictví? Teďka ho podáváme, my jsme podali jako trestní oznámení, teďka budu vlastně v pondělí taky mluvit s policajtem, který je vlastně v tom úplně v Praze, když prezidium policejní, takže tam jsem vlastně, jsme poslali a vlastně kolem těch nanočástic, tam to bylo tak ze široka, ale ty žaloby, co se chystají, nebo je to jenom jedna, už říkám, je 20-30 lidí, co se chce jako žalovat a budou to různý žaloby, co budou zaměřeny na různý, ať už ministerstvo jako ministerstvo zdravotnictví nebo další jako úřady a je to v podstatě, že jdem podle zákona, to, co je vlastně v zákonech, ať už občanským, ať už kolem neionizujícího záření, ať už kolem ústavy, na co vlastně jako máme právo a co vlastně spadá do jako rezortu třeba to ministerstva, za co přímo oni odpovídají. Jo, oni taky změnili teďka nějaký zákony, aby nemuseli informovat. Jo, takže jsou tam, je to vyloženě, uděláme jednoduchý případy, aby nás nemohli zhodit ze stolu. Říkám, jdeme potkat zase právníka, takže jsou tam, jako, budeme rádi, když se přidá víc lidí, protože lidi se přidávají a můžou fungovat jako svědci, nebo můžou taky se nějak začít žalovat. Za chvilku dáme vlastně formulář vlastně na web, který vlastně kdokoliv může vlastně použít a říkám, buď napsat třeba dopis hygieně, protože hygiena má taky sledovat vlastně, co se děje a navrhovat nějaké opatření a korigovat to ten stav. A takže vlastně, když někoho informujete, tak pak se to, když ten člověk pak nezareaguje, tak je to vlastně, může být použito proti němu jako u soudu, že jako důkazní materiál. No. Takže vlastně... Třeba takový příklad lidského odporu můžeme mapovat třeba v Jeseníku, kde se lidé rozhodli protestovat proti zavádění a testování, experimentování 5G sítí. A jak to dopadá? Máte nějaké informace ohledně Jeseníku? Jsme tam ve spojení přímo s paní a i vlastně další lidi.
co dělají různý. Tam je hlavně třeba ten nějaký deník, který vlastně informuje, co chodí mezi vlastně lidi, a začínají se tam hledat lidi a začínají se vytvářet ty občanské jako sdružení, informovat. Mají tam sice místo starostu, který vlastně sám na svý triko si to tam jako zanese ty sítě, jo, že to bylo 5G pro 5 měst v České republice, do toho je právě zapojený i ten ministerstvo průmyslu, že neudělali vlastně nezávislý jako studie, jo. Převzali jenom nějaký standardy od FCC, toto Federal Commission Communication. Na kterou vlastně je teďka taky vedeny dvě žaloby. Jednu žalobu vede Robert F. Kennedy, což je vlastně synovec JFK Kennedyho, který ho zastřelili. Jo, druhá je ještě další, co vede jako nějaký spolek, já jsem zapomněl to jméno, pro ochranu vlastně před neonizujícím zářením. Jo, takže samotný FCC je vlastně teďka pod palbou, jo, před půl rokem byli pod palbou, asi 20 měst je žalovalo, jo, že zavádění těch stanic 5G, jo, že podávali jako města, jo, a různě kladli odpor, že to nemůžou jako zavádět. K tomu jsou jako celý jako právní postupy, které máme nějak zpracovaný, a snažíme se to namapovat právě na tu českou legislativu. K tomu jsou třeba i v Dánsku je taky vlastně zpráva 80-stránková, kde půl té zprávy je o zdravotních rizikách a 50% té zprávy je o tom, jak se to dá implementovat v dánském právním systému. Jo, pak máte třeba turínský verdikt, kde vlastně se potvrdilo, že mobilní telefony způsobují rakovinu, jo, nádory. A ty nádory jsou takový jako hluboký, že se nedá je odoperovat, jo. Takže vlastně vždycky, když vás vyoperou, tak jenom je to dočasný, než, protože říkám, ta elektřina se dostává hluboko do vašeho mozku. Jak jsme řekli, bez elektřiny se nic v našem těle nestane. A je to takový trošku paradoxní, když vezmete, když elektřina je základ všeho, ale přesto furt naše zdravotnictví je zaměřené na biologii a chemii, jo, a že se všechno spraví vakcínou. Jo. Přitom vlastně vůbec nebere v potaz, jaký vliv má elektřina. Takže v tom jsou i určitý do budoucna, když to lidi pochopí, tak už nový metody, je to třeba ten pulzní PEMF, se to jmenuje metoda, která vlastně, že nízké frekvence, nízký výkonu jsou strašně jako prospěšný pro lidské tělo. Jo? Třeba i pomocí určitých polí se dá vlastně nachytat, vlastně souvisí to s pyramidou, se dá nachytat, to vám řekne zase žokej Váňa, který také léčil koně. Jo? To je taky článek, on změnil jak byl Váňa, ten žokej, on vyhrál Pardubickou, že? Jasně, jasně. A pak, když byl populární, tak mu nabídli, aby šel jako cvičit nebo trénovat do větší stáje, kde vlastně bude víc toho zázemí pro ty koně a všechno, tak oni na to kejvili. Ale stál se tam problém, že ty koně byly strašně neklidný, jo, a zkoušeli všechno možné a nemohli prostě uklidnit. No a pak se dozvěděli, že vlastně celý ten areál je v geopatogenní zóně, jo, že vlastně dochází k lomu těch vln elektromagnetických, jo, a tím pádem ty koně byly z toho nervózní, jo. A pak nainstalovali na dně jako pyramidy nad každýho koně a ty koně vlastně se uklidnili, že vlastně to elektromagnetický pole se zharmonizovalo. A to se děje, přesně to stejné se děje teďka v městech, že tady máte prostě radiaci z několika sítí, jo, ať už je to 2G sítě, 3G sítě, 4G sítě, 5G sítě, pak je to internetové věci, že mezi sebou si budou ty informace, jo, další sítě,
pak máte samozřejmě Bluetooth, buchví, co ještě, a to vlastně všechno narušuje vlastně to přirozené elektromagnetické pole. A ano, pak, ano. Pak z toho člověk je víc a víc neklidný a jsou tam právě, jo, prvně jsou ty neuropsychické a neurologické jako problémy a pak nastávají samozřejmě a jedna specialistka říká, že vlastně cukrovka, co je vlastně toho třetího typu, je spojená s elektřinou, jo. A jo, oni vždycky, a se stresem, jo, že to jsou takový, jo, takže pak se dostáváte do těch víc a víc jako neduševních jako stavů, jo, a je potřeba to vnímat jako pohled z celého vědomí, když si vezmete a i říkal Max Planck, otec kvantové mechaniky, říkal, že vědomí tvoří i naši fyzikální realitu, jo, takže vlastně pak můžete říct, proč se kvantová fyzika neučí ve školách, oni vám řeknou, že je strašně složitá, o tom jsme se taky bavili minule, já o tom rád mluvím. Ale opak je pravdou, protože kvantová fyzika není těžká, ale těžké je přiznat, že připouští vědomí. Jakože to je součástí, že vědomí je součástí fyziky. Jo, že vědomí vlastně vytváří. Takže to pak můžete spekulovat samozřejmě dál o tom, kdo a co je za těma různýma jako spolkama. Jo? Já bych to právě vůbec nechtěl jako zhazovat na jednu nebo druhou skupinu lidí nebo na technologie, ale spíš na to právě vyšší negativní vědomí, který vlastně slouží k tomu, aby se vlastně jako probudili davy, když to řeknu takhle. Samozřejmě, kolik lidí se probudí, jak rychle, takový budou potom jako lepší podmínky pro nás všechny. Takže říkám, no, jsme v tom všichni a uvidíme, jak to bude. No. Tak, tím tento náš rozhovor dnešní ukončíme. Budeme si povídat i příště o těchto technologiích, o dalších informacích, které se určitě neschromáždí během toho období. Povíme si i něco o 5G sítích, tyto věci samozřejmě budou pokračovat, bohužel. Oni se to snaží marketingově uchopit tak, aby lidé samozřejmě na to nalétli, to znamená, že budou prezentovat různé umělkovaně marketingově skvělé reklamy, prezentace o tom, jak hologramy dokážou komunikovat s člověkem, třeba jak jsme byli svědky třeba v Karlových Varech a tak dále. To znamená, že oni budou právě ty lidi se snažit uchopit tímto způsobem, stejně tak jako na biochipy, které by se nám chtěli snažit nastřelit mezi palec a ukazováček a právě proto, abychom nezapomněli naší peněženku, nezapomněli naší občanku, pohodlně platili přikládáním rukou, otevírali si dveře do baráků a tak dále a tak dále. Všechno je to na tom, jak to marketingově dokážou uchopit a v podstatě zpracovat v rámci sociálního inženýrství. Nejenom o tom se budeme bavit příště. Já vám děkuju. Dnešním hostem byl IT specialista Rudolf Vávra, se kterým se budeme povídat i příště o těchto technologiích. Díky, mějte se hezky. Já taky děkuju a přeji hezky večer a ať se vám daří. Díky. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránce Svobodné vysílače, anebo si nás poslechněte i na kanále YouTube. Budeme samozřejmě rádi, když kliknete na tlačítko odebírat, které máte umístěné v pravé horní části obrazovky, čímž se stanete odběrateli kanálu a nezmeškáte žádný z následujících pořadů s různými hosty na různá témata. To by bylo všechno od mikrofonu a zdravý Vítek, já vám přeju příjemný večer a příště se s vámi opět těším na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.